Při rozloučce se svým mecenášem se hráči Viktorie příliš nevytáhli. První výraznější šanci zápasu proměnil ve vedoucí gól hostující Kolomazník. Hned za 3 minuty odpískal rozhodčí Beneš v pokutovém území Soldánův šlapák na Mlejnského a Kordule přísnou, ale asi spravedlivou penaltu proměnil. Do vedení poslala Viktorku po změně stran parádní hlavička Mlejnského, ale nejslabší ligový účastník domácí vyhrát nenechal. Jednu z mnoha chyb žižkovské obrany potrestal druhým gólem Kolomazník. Uherské Hradiště se s ligou rozloučilo remízou 2-2.